Já vám přeji krásný večer u dnešního vysílání, které je na téma emoce a jak je prospěšně využívat, jak je určitým způsobem ovládat a jak je nenechat ničit nám náš život. Já počkám, až se připojíte, až mi dáte zpětnou vazbu, že naše spojení funguje. A hned poté bych začala o tomto tématu, které z mého pohledu je velmi důležité. Spousta z nás se nachází velmi často v situacích, kde nás emoce ovládnou. Jsou takové tři nástroje, které můžou vést ke stresu. První nástroj jsou pudy, to je vlastně reakce na akutní ohrožení v přítomném okamžiku. Druhá reakce jsou právě emoce. A třetí reakcí je rozum. Všechny tyto tři složky můžou z nějakého důvodu vést ke stresu. U pudu je to jasné, pokud budeme například padat s letadlem dolů, tak náš pud bude zkrátka něco udělat, nějakým způsobem se zachránit, protože vnímáme, že nám jde o život. U těch emocí už to tak jasné není, protože oni můžou nám sloužit a zároveň nás můžou likvidovat, můžou nás ničit. Emoce jako takové se můžeme naučit ovládat, můžeme se naučit mít nad nimi moc, protože pokud mají nad námi moc oni, tak je to pro nás velmi neprospěšné a může se nám velmi často stát, že budeme upadat do negativních a neprospěšných myšlenkových stavů, protože si s tím nebudeme vědět rady. Takže dneska vám povím, co je důležité pro to, abyste měli emoce pod kontrolou takovým tím zdravým způsobem a naopak jste mohli tyto reakce využít ve váš prospěch. Pokud si představíte například nevěru vašeho partnera, tak spousta lidí má i hned negativní emoci. Má negativní emoci, i když vlastně se ta nevěra neděje. A co to způsobuje, nebo jak je to možné? Tady jsou dvě cesty k této negativní zkušenosti. Jedna z nich je naše představivost, která dokáže vytvářet neuvěřitelné věci. A to je zároveň potvrzením toho, že si můžeme náš život nebo jeho obsah vytvářet, protože my si dokážeme představovat, co bude, my si dokážeme představovat, co chceme, aby bylo. Takže představivost je obrovsky mocný nástroj, ale záleží na tom, jakým směrem ho budete používat. Druhá věc, která může nějakým způsobem podpořit tu emoci, je náš prožitek z minulosti. Hodně z nás, když teďko něco prožívá, co se nám nelíbí, nebo se nám sepne nějaká emotivní reakce, nějaká negativní emotivní reakce, tak to pramení z toho, co jsme zažili v minulosti, jako děti nebo v našem prvním vztahu. To je jedno. Zkrátka nám to připomene tu situaci a my jsme nastartovaní, my jakoby hned se tomu bráníme, my si to hned spojíme, my z té minulosti to vezmeme z toho našeho podvědomí a vtáhneme to do přítomnosti a aplikujeme na to, co se děje právě teď. Jaký klasický příklad je, pokud se s námi rozejde například nějaký protějšek, tak my už potom máme z těch rozchodů strach i v těch dalších navazujících vztazích. Pokud ten partner v tom novém vztahu udělá nějakou maličkost, kterou třeba dělal náš bývalý partner, tak my jsme schopni v sobě okamžitě nastartovat takovou tu stresovou, negativní, emotivní reakci a máme z toho obavu, máme z toho strach, protože už jsme to jednou zažili. Jednou jsme si prošli tou bolestí a už nechceme, aby se to opakovalo. A takových případů nebo příkladů lze najít opravdu nespočet. Já bych chtěla říct, že k tomu, abyste zdárně ty emoce mohli korigovat, vám právě může velmi dobře posloužit představivost. Je jenom třeba se naučit ji používat prospěšným způsobem, pozitivním způsobem, který vám bude pomáhat na té vaší životní cestě a nebude vám škodit, nebude vám naopak tu energii ubírat.
protože pro mozek je pravdou to, co my mu řekneme, to, co si stáhneme z našeho podvědomí, to, jakou my mu pošleme informaci, to on detekuje jako pravdu. To znamená, pokud vy jste pořád v minulosti, kde se vám něco ošklivého stalo, tak ji neustále taháte do přítomnosti a váš mozek je schopen pochopit, že se to děje teď a z toho můžou pramenit další neprospěšné a negativní pocity. Takže když něco cítíte právě nyní v přítomnosti, tak bohužel to opravdu nutně neznamená, že to znamená, nebo že jsem se do toho zamotala. Bohužel to neznamená, že to, co prožíváte nyní, je původcem těch vašich negativních pocitů, ale naopak může to být zkušenost, kterou jste prožili kdysi dávno a která se spojila s tou aktuální situací. No, jak na ty emoce? Tady je opravdu důležitý používat představivost prospěšným způsobem. To znamená takový to naše, co by kdyby, což většinou stahujeme do té negativní roviny, to znamená, co kdyby nás partner opustil, co kdyby jsme zůstali sami, co kdyby už jsme si nikoho nenašli, co kdybychom prožili náš život už o samotě, co kdybychom přišli o všechny peníze. Tak všechny tyto věci, které naše představivost jakoby vytváří, určují ten náš život. To znamená, vkládáte si je jako malé sazenice do toho vašeho podvědomí a to podvědomí na ně navazuje další a další myšlenky, emoce, vaše pocity a ty potom samozřejmě vedou k nějakým činům. Pokud to chcete zastavit, naučte se představivost používat tak, aby byla pro vás prospěšná, aby byla pro vás pozitivní. To znamená, co by se stalo, kdyby mě partner nikdy nepodvedl? Co se bude dít, pokud dosáhnu XY? Co se stane, pokud nikdy o svoje peníze nepřijdu a budu pořád zajištěná? Co se stane, pokud budu mít zdravé dítě? A tak dále. Otáčejte ty vaše strachy. Otáčejte ty vaše obavy a říkejte si pravý opak. Co by se stalo? Jak bych se cítila, kdyby se vyplnilo to, co si přeju? To, po čem toužím? Nebo co by se stalo, jak bych se cítila, kdyby mi zůstalo to, o co mám strach? A čím častěji to budete dělat, čím víc tohle budete zkoušet, tak se stane, že ve vašem podvědomí začne dominovat prospěšný vzorec toho pozitivního uvažování. A potom ve chvíli, kdy budete mít pocit, že ty vaše pocity nejsou úplně ideální a že ta vaše emoce nějakým způsobem klesá, se stane to, že ten mozek vám jako berličku nezačne podsouvat další hrůzy. To znamená, ano, máš pravdu a ještě se může stát tohle, tohle, tohle. Ale naopak, protože už tam budete mít dominantně postavený vzorec toho pozitivního smýšlení, tak vám bude oponovat. To znamená, při první negativní myšlence typu, co by se stalo, kdybych už navždycky zůstala bez peněz a v dluzích, nebo co by se stalo, kdyby mě už nikdy nikdo nechtěl, vám ten mozek řekne, a co by se stalo, kdyby si dosáhla všeho, co chceš, nebo co by se stalo, kdyby spotkala partnera svých snů. Rozvíjejte tyto myšlenky. Říkejte si, co by se stalo v prospěšné rovině. Pokud to dokážete a pokud to budete dělat velmi často, tak se zbavíte negativních emocí. Omezíte je na naprosté minimum a bude se vám mnohem snadněji dýchat. Takže to je moje emoční sdělení pro dnešní večer. Měla jsem potřebu vám to říct, protože jsem se dneska setkala s vícero lidmi při mojí práci, kteří právě jejich emoční stav používají neprospěšným způsobem. Takže doufám, že to pro vás bude nějaký alespoň malý aha moment nebo takový ten váš moment, kdy si řeknete, jo, zkusím to od zítřka jinak. A nebo proč čekat do zítřka, zkuste to hned. Děkuju vám, že jste přišli na moje vysílání a budu se na vás těšit zase moc zítra. Mějte se krásně.